Strider 2 je hra na hrací automaty a myslím si, že je to plošinovka. O tom se hned přesvědčím. Taky se přesvědčím, že jsou s tím nějaký problémy, ale to by mi nemuselo vadit. A to vypadá jako nějaká kapkomovka. No jo, mám pravdu. Už podle písma to jde rozlišit. No, asi se podíváme na nějaký intro. V budoucnosti jeden muž ovládá svět. Říká si Grandmaster. Aha. Tyranizuje svět. No, dobře. Tak jdeme na to. Asi tam ho hodím kredit. Stage 1. Sejmi teroristy, kteří okupují město. No, já si můžu vybrat. Teď asi můžu začít v jednom ze tří nějakých stageů. Takže začneme v jedničce. To vypadalo nějak docela 3D. To snad 3D nebude, ale tohle taky vypadá 3D. Zajímavý. Ta hra je docela velká, přes 20 mega zabalená. To už jsou velký, no. Ale tohle vypadá nějak zvláštní. Ono je to 3D, sakra. 3D je nějaká plošinovka. Power up. Jsem nahoru. To je chvíli držet, nebo další tlačítka. Jo. Co jsem to udělal? Jsem něco provedl, jsem něco zap. Ubývá životnost tam nahoře. Šmarja. No, to už, už to nemám. Tady všechny rozsekám a nebudu se tady s nima párat. Nahoru nemůžu sekat. Potřebuji seknout nahoru. Co to je? Jau. Vypadá to teda zajímavě. Zlomená silnice. A sakra. Asi jsem neměl skákat z takovýho. Jau. A už řvu dopředu a ještě mi nic není. Neměl jsem skákat z takovýho odstupu. Jo, tohle se má ničit. Au. To dělo tam nebylo jen tak. To už je po mně. Konec hry úplně, no. To mám jeden život. Tak to odmačkáme a dáme si to znova hezky. To ovládání je trošku krkolomejný, mi připadá teda hlavně to skákání jako na divnost. Ale to se mi možná jenom zdá. Tak, jdeme na to. Tady rozsekám, tohle taky. Co když ho tam nechám bejt? Nebudu se s ním tady párat. Ježiši, zas mi ujela noha, no. Proto jsem neměl životy, když tady parám do děr, jo. Ale to asi budu mít jenom tyhle dva, teda. Tady bych ale spadnout mohl. No, to je dobře. Tady to zničím, co když půjdu sem a budu takhle zabíjet zezadu, kde nemá dělo. Tak cípne. Tak to jsem nečekal. To nebyl boss, no. To byl nějaký poloblb. Pololama. Power up? Ne. Nějaký život. Počkat. Jau. Já myslel, že skočím na auto. Masakra. Tohle bude boss. To mě netrefuje, nebo co? Co měl znamenat? No, ona je ta emulace taky špatná, ale tohle jako nemusí být normální taktika. To může být chyba. Jsem dolů? Asi jo? No hele, on se takhle zatáčí. No, to už asi nesejmu.
Double jump? Počkej, co to tady dělám? Já jsem zkoušel double jump. O. Oh. Vypadá jako, že vím, co dělám, ale tak to úplně není. To ještě skočím na hlavu a seřežu tě, ne? To seřežu tady zevnitř. No taky to šlo. Je. Dále bedna, tak tam asi musím. Nebo můžu. Power up. Já jsem se díval, jestli to má skóre. Au. Jdu sem. Počkat, to je něco. Jasně. Počkat, ještě se podíváme nahoru. No jo, něco tady máme. A já jsem si to nevzal. Musíme až nahoru. Takhle. Tak. A teď bude teprve boss. Tam to byly nějaký předchozí... Tam takový předjezdci. Chci svíst, přece tady nebudu chodit pešky. No, už jsem tam byl. Tak. Poslední metr se svezu. Aha, ono to je do sedu. B. Ať je to, co je to, chci to boost. Počkejte. Já toho takhle nemám zabíjet. Ježíš, on něco dělá. Já nevím, že je to nějaký zabagovaný. Nepřijde, že bych... Jak jsem se to zasek? Kde je ten boss? Sejmu ze zhora. Bosové mi přijdou nějaký moc jednoduchý, že mi nic skoro nedělají. Takže podle mě... To je nějaká špatná emulace, která mi hraje do karet. Ale třeba ne, no, třeba to takhle je. To nemůžu vidět. No, tady se takhle nemůže nic dělat. No, aspoň nedělá. Já ho v klidu zabiju úplně. Tady pohodička. O, to blbý. Ale tam dolů vysypal věci, já jsem si chtěl ještě sebrat. Jo, doleva. Tak já půjdu naschvál doprava. Tady se podívám nahoru. Já chci 4 životy. Hele, já jdu stropem. Ono to tudy jde. To jsem nečekal teda. No sem bych se asi dostal stejně. Tady je něco. Power up. Mám samý power upy, ale mě to připadá, že jsem stejný. Mám dvě ty bomby, které nevím, k čemu byly. Počkat, tady tak po stropě. Mě tato hra připomíná hru Assassin. Co to jmenuje? Assassin. No, na Amize. Tam se taky dalo líst takhle po stropě, po zdech, myslím. Tohle si vezmu. 30 litrů. Čekat, já tady dělám úplně věci, co nechci. Já se chci naučit, jestli... Jo, je tady double jump. Tam jsem taky úplně nechtěl a jsem si chtěl vzít tam ten bonus. Jsem nepřátelé, všechno zabiju. Jo. Teda jestli jsou na mě zlý už. Už se mi to nelíbí. Co to je za krávu? Jestli je tam nekonečno, tak to se mi teda už vůbec nelíbí. Ježíš, já jsem se rozeběh. Když dám dvakrát na jednu stranu, tak se rozeběhnu. To je nějak moc toho ovládání. Aha, ve vzduchu nemůžu měnit směr. No můžu? Moment. Je to na čas určitě, jo. No. Si tady nemůžu ani zkoušet. Tak já nevím, proč to nešlo. Jdu nahoru. Já to stejně nestihnu. Jsem tam moc dlouho blbnul. Co je? Já to stih? Uf. Já jsem teda nečekal, že to stihnu. Co je zase tohle? No to ani nestih přečíst. To byl nějaký level 4 nebo co? Ne.
No, tady tím, že tam byl bonus, jinak bych tam vůbec nelez. Ty lítací auta. Je to ženský. Co mě zabilo? Tam něco bylo. Jsem přeskakoval díru, to bylo celý. No, dám si to ještě jednou znova. Tyhle automatovky mají tu nevýhodu, že si nemůžu užít tu hru na dlouho, že to je krátká věc, pokud to teda perfektně nemám naučený. Nemůžu si tam hledat věci, protože to většinou na čas, aby ten člověk to nehrál hodinu. To je logický samozřejmě. Takže mě furt něco poposouvá dál. Ale zase na druhou stranu se zase můžu často připojovat. No, mám jednu bombu, to jsem do teďka nezjistil, k čemu to je, protože jsem to ani nezjišťoval. Uf. Tak to bylo dobrý. Co mě tady sejmulo zase, když jsem to byl tak geniálně jsem to provedl. Tohle je teda není úplně nejlepší, jako jakého mám tady. Hele, sud, jak se sud. Jako mám jako sejmout a je na té rovný zdi skoro. No, tady to je první věc, co mu přijde divná. Tady stoupnu na hezky, hezky ho usekám. To si všechno beru a vypadá to, že to jsou jenom bonusy. Co se týká... Au. Au. Teď už to není dobrý. Já, teď jsem tady v bezpečí. Akorát, že mě zabil. To jsem byl v dobrým bezpečí. Možná, kdybych se otočil. Aby do mě nemohl sekat tamhle ten voják, ještě to zkusím jednou, než se budu připojovat, protože pak bych to chtěl zkusit třeba dohrát s připojením. Tak teďka jsem tam dělal holoviny. A jestli takhle vypadají teroristi, tak nevím. Dobrý. No tady vysekáme ve vzduchu. Tak. Tady bezpečně skočím. Že já furt neumím ještě to ovládání, já si to chci vyzkoušet, ale furt mě tady někdo otravuje. Protože někdy ve vzduchu nemůžu otočit směr. Mně to připadá, že když házím tu takhle, když skáču. Jo. Tak můžu jenom trošku přibrzdit. No, trošku jo. A když skáču normálně, tak to jde ovládat líp. No. Tak tohle je největší nepřítel, ta díra. Tady byl někde sud. Můžu tam tohle zabít, asi takhle. A když tady byl sud, nebude tady ještě nic jiného. Může být něco tajného. Nepřátelský transport zabity. Tady to se mi líbí, že sbírám tady ty věcičky, jenže bohužel to je jenom skóra. Aspoň to tak vypadá. Životnost, tak tady vezu si do něj. No, on mlátí za mě, takže mě nemůže trefit. Tak se sice brání, to po něm. Tam to špatný emulaci. Necháme tam bejt. To se bylo tady život plus, život minus. Tady se rozsekám. To už je po něm. Bylo rychlý. Ne, proč si beru ty věci, které ani nechci. Já nechci skóre.
těch podutury, jak to chtělo. Tady bude ten výtah. Já nemůžu vyskočit tady z toho. Ale jsem tady. Tady dole je nějaká věcička, to si chci vzít. A to je bomba, použiju bombu. Jsou nějaký silnější a naváděcí výbuchy, tak to bylo rychlý. Teď je tady pavouk v šachtě. Ten je taky v pohodě. Mám ještě ten bonus. Ty voda. To je masakr. A tam dole byla věc, já jsem jí chtěl. A on když je pode mnou ten šmejk, tak on jen tak nesejme. Je tu hej. No dole byl bonus, já jsem si ho nedal. Budu poslušně po cestě, kam mi to ukazuje. Co je tohle, to jsem tam neviděl ani, jak jsem skákal mimo. No, tady to ukazuje nahoru. Tady byl zase bonus, že jo? Ten si ještě vemu. A jenom body. To je škoda. Já můžu běhat, ale já jsem nějak přeskakoval. No, nevím. Doleva doprava. Chce toho stropu. Tak. Mám takový pocit, jako že chci vylíst nahoru, ale já musím líst do strany, aby on vylez nahoru. Sakra. Jsem nahoru, co kdybych se na něj vykašlal. Tady doleva doprava posnímal. To bude v pohodě. Tak co tady berete? Musím zalíst. No. To je horší. Ježíš, protože jsou tady všude díry. A nevidím nikam, kam skáču. No, život, to mi to přidalo. Jako životnost, ale... Ne k ničemu, když spadnu dolů a je hned po mně. Ta, ženský. Co to po mně udělá? Double jump. Ne, to nebylo chytrý. Musím mě chytit, zabít, než začnou tady kung fit. Ona se tady odešla. Se rozpadla, takže asi je po ní, už tady asi další nebude. No jo, jsou nějaký rychlý levely. No, nějaký jeře. Co tady machruje tenhle ten malej? Asi skok do neznáma. Hej, boss. Hodím bombu. Jak to, že jsem chcíp? Hodil bombu a vůbec nevím, co se stalo. Takže já se připojím. No on umřel a já taky. Ale proč jsem umřel já? To mě ještě zajímalo. Ne, tak neumřel. Jak to děte vás? Teď chci. Já si spadnu nějaký hřád. Ano, teď po něm půjdu. To má ramení. Nějaké ještě speciálky, jaký hezký efektní. Se dolů. To je zase tohleto. Ale, prachy. Jo, nějaký satelit. Pěkně. No, já myslel, že bude střílet po mně, když to na mě tak namířil. Třeba tam doháje. Aby to. Jo, to je prostředí jako blázen tohle. Asi jsem. Teď mi sem šipku nedají. Doby to. To nemůžu chodit po ulici jako normální člověk. Tady bude další boss. To je jeden boss za druhým. Co to je za paruháče?
Kozoroh. Bude asi Kozoroh 2. Je ten samej. Akorát, že mu vyrostly parohy. No, nějaký cirkulárky ohní tam mňází. Tak, teď jsem tě chytil a máš smůlu. Opovaž se z toho vylíst. No, zkouší to, ale nestih. O, tam to je za 10 000. Co? Kam letíš? Doufám, že chci, že se tady zase neobjeví. Co je toto? Ježiši Maria? Je nějaký drak s rumba koulema. Au. Připojíme se. Hodím bombu. Jo, on mě to zabíjí. Hází ty vohu. Ty elektrický vohně. Naštěstí, když mám tu bombu, tak ono to je naváděcí. Teď už tu bombu nemám. Letíme nad město. Už nehází tu elektriku, se toho tady bojím. Ne! No, fluše teďka tady z těch hlav menších. No teď zase hází elektriku. On dělá, co chce. Připojím se. A pokud jsem se vyhnul elektrice. Počkat. Teďka ji nebude házet. Je vzhůru nohama. Takže já nemůžu umlátit pod sebe. No, když se narovná, tak bude házet elektriku. Nebude, protože chci. A to je teprve první mise. Rank E, to není dobrý. Speciál bonus 0. To jsem porazil tuhle ženskou, ta to řídila. Tohle bude asi ten šéfik v kapuci. Takže máme level 2 teprve. Můžu jít až do 4. Sakra, tak to nebude krátká hra. Ale padne na to asi milion připojení. Ne, já jsem to odmáč, teď jsem neviděl tu detailní 3D mapu. Jo, teďka to bude dobrý. O, přes most pojedeme a někam vítáme asi do podzemí. Stromy vymodelovaný a všechno. Teda oni to budou sprajty, no ale... Jenom proto, abych udělal dva kroky a už je nikdy neuvidím. O, nějaký hradby. Co to bylo za novýho rytíře s kulometem? O, jich je tady víc. Tomu říkáte nějaká zbrání. Takový... prd, pifne, ty smetu, co to je, jsem myslel, že mě to prošpikuje, ale a kdybych na to nestoup, tak můžu projít dál, nebo to asi ne, nebo... ale jo, já bych na to mohl nestoupnout, ale sud, můžu jít tudy, nahoru, se mi nezdá, že bych tam mohl projít a nestoupnout na to. Když vypadalo, že by to šlo, ale... Aha. Tak jo, tak by to šlo. Zase nahoru. No je trošku nedostatek podle mě, že já nemůžu sekat nahoru a dolů, když někdo je nade mnou. O! Na špičce. Střechy jsem byl. Co to je za dělo? Ale chci. Ježíš, body nechci. To budu muset asi zničit. Utází na hlavu. To nemůžu zničit. To takhle. Zase si do toho sednu a nemá to šanci. To byl celý, aha. Ježíš, co je. Tam je tank tady někdo s koněm. Budeš asi boss. Takže se to hraje, tam je ta hra. Až
špatnou stranu jdeš, o šánku. Takrát jsem ani nechtěl se tady chytit. Au, to bolelo. Poprvé jsi mě trefil, tak máš radost, viď? Co ty tady děláš, dítě? Otravují, když se velký bavěj. To je nějaký zraňák. Úplně po něm. Tak. No, tamhle jsou hezký koně, vzadu. Takový mech koně. Co se to děje? Nechte mě. Jo, on jede do kopce, aha. Co kdybych se jako vrátil a trošku tě proplesk a nasednul do toho já? To teda zkusím. Ne, on to... Ne, ne. Ne, ale já jsem tam zůstal. Tady. No nejdej dozadu. Se nenechá oblbnout. Není zase tak blbej. No dobře, to budu hrát tak, jak oni chtějí, no. Jak mi došla síla do toho kopce. Hurá! Tak to jsem nečekal teda. To tam zalomil. To jsme na naši starou taktiku, s tou konci zahodilo. Seka do něj. Dá se, že to funguje. Tak, složeno. Scéna 4, to bude poslední asi. Aha, bohýnky. Tohle mi asi spadne pod nohama. Tohleto. Koutoučová sekera. Tam jsem viděl nějakýho šášu. Tamhle to nahoře, to se mi moc nelíbí. Ano, a nelíbí se mi to dobře. Ale v niči to nejde. Tady je šášua. Tady je vlastně do něj. A je druhej. A to byl jen takový mini šášua. Pavra, to se mi líbí. No a když jsem takhle na zdi, tak já můžu přelítávat takhle z jedné strany na druhou. To, když jenom vyskočím, tak to nejde. Čekat, vy jste ale normální nepřátelé. Vy nejste bosové, co tady tak vypadáte. Ne. K němu. Já si ho tady zabiju, mohl bych ho tam sice nechat. Sud tam nechám. To bylo zajímavé. Jsem úplně nechtěl. Co je tamhle to? Nevím, ale jde to zničit. No tak. Sakra, co to je? Cirkulárka na dálku. Teď mi ta moje taktika nevyšla. Asi bych chtěl hodit bombu. Takže já ji hodím. Teďka. A je hned po něm. No není. Protulás. Zase zmizel. No a teďka ho budu muset udělat ručně, sakra. Ježíš, já jsem nahoře. Jsem se chytil, ani jsem nechtěl. Má teprve polovinu. Se budu muset snažit. No. Trošku posekáme, že oni mě tady spražej. Ne, nebudeš mě sekat. Na to zapomeň. Tak, asi štude. Ten už mi dal trošku zabrat. Nebo aspoň chvíli trval, než jsem ho sejmul. Scéna 5. Na hradě jsou nějaký elektrický výboje.
nahradí nějaký dvojdělo. Nějaký střihorký Edwardi. Zabít, sebrat, pavrat. Sebnou všechny Edwardi. No, to jsem nechtěl. Ale, ne, já to chci, ale, nutně to chci. Je to super, já myslím, že to bude život. Tam tak ještě něco bylo, tamhle, co to je? Zase prachy, no fuj, nebo skóre. Tamhle dole byl bonus. Ale za mřížema, no radši nejdu, nebo mě zase zabijou. A oni mě zabijou stejně, protože mám poslední čárku života, takže sem jdu. Tak tam nejdu. Bomba. Nebude na nic. Ne. Rychle odsaď pryč. Nebo radši jsem tam byla elektrika. Jsi normální, ale to vím. Normálně zabiju. Já se ti nechce, tak. Tebe ještě taky, tebe taky a rychle pryč. Dělo, který nejde zničit. Já jsem se na něm zasek, já myslel, že on tam bude za chvíli střílet. A on mě rovnou oddělal. To byl podvod. Další podvod. Tenhle vždycky střílel rovně, nebo on mířil. A teď bude zase nějaký boss. Tenhle je fialovej, to je ale normální nepřítelné. Asi už ne. A podle té životnosti, au. A myslím, že bude natahovat víc. Koukám, že já nějak moc často myslím. Jsi bych měl přestat. Ježiši, co to je? Hodíme bombu. Já vždycky, když hodím bombu, nebo v obranu, nebo co to je, tak umřu a ani nevím jak. To bude házet samé. Já myslím, to něco dělá, jo. Jedna hlava už se kroutí, jakože se jí to nelíbí. Cípla. To mám zabít všechny. Se tam zahryzne. No, vidí to. On to zabije, ale tomu bossovi to neubírá. On si tam veselě lítá. Sakra, tam je to nějaká laserová hlava. Čau. Já myslím, že budou všichni zahryzávat dolů. No, tady každý něco jiného. Já půjdu třeba sem doleva. Tady byla ta laserová. Vůbec co umíš. Uá. Čekat, co kdybych šel sem. Ona se taky zahryzla. Oni si dělali, co chtějí. Jsou nějaký pravidla tohle. Pravidla bračích hlav. Kdybych zabíjel tady toho vašeho šéfa. Jak se vám to bude líbit. Zakousni se, hlavo. Já tě chci zabít. No, tak se mi to líbí. Tí pas. Já asi nesmím být ve vzduchu, protože jinak on střílí. Ne, já prostě náhodně, au. No, tak ještě jednou se zahryzní. Buď tak hodná. Buď hodná hlava. Není to hodná hlava. Jestli se nezahryzneš, tak já zabiju tvýho šéfa. Co je tohle za sloup? Tak jsem se dobrovolně zabil. Čekal jsem spravedlnost. A ty hlavě nemusím vůbec zabíjet. On právě utíká k těm hlavám, aby mě ty hlavy zabíjel. Tady stojí jak lama a já se tady dobrovolně zabijím do země.
Tahle hází fireboly a tamhle ta druhá dělá co? A nebo hryže. Abych ho mohl zabít takhle asi. Ale já chci vyzkoušet, co se stane, když zabiju všechny ty hlavy. Tam spawnuli. Edwardy. Co děláte? Jdete pryč. Už je tady jenom poslední hlava. Naklepu. To už je tuhá. Ale už ti to hoří pod nohama. Mrtvej. Mise 2 komplet. No nevím teda. Docela dlouhá hra. Dlouhý mise. To je dobře. Aspoň toho hodně uvidíme. Bereme si další misi. Třetí. Aha, tak to budou jenom 4. Asi. Teďka mi tam další nepřibylo. No, nevadí. Takže teď budeme v ledu a sněhu. Nějaká laboratoř. Schovaná pod zemí. Doufám, že to tady nebude klouzat. No, padá, že ne. Tak je to dobrý. No, je tu činácí. Koukaj. Já nemůžu za ním, kdybych je přetáhl. Nebo bych je skopnul dolů aspoň. To byla sranda. Dobrá. Asi nic nebo díra. Takový mini vojáci. Běhnu, to je hokejisti na severním polu. Jsou nějaký ptáci? Měli zobáky? Chci si prohlídnout, až tady ještě budou. Tady nebudeš jezdit. Stresně. Nějaký kazy. V sněhu. Zabito. To je zdatný lezec. Takový klid tady byl a už je tady zase nějaký boss s raketama. Poloboss. Takže oni ve bossové to nemají vychytaný. Co je? Aha, se dál jít nedal už. Skimák. Zabít. To je nějaký Santa Claus. Tak. No, já jsem nechtěl takhle vystřelit z té zdi. Chtěl nejdřív vyčistit a potom tady něco zkoušet. A on sem fakt bude líst, tam bude. Ničeno, no a co mám dělat s tímhle? Nahoru nemůžu střílet. Ne, jak to? Ježišmarja, tady se děje něco. No, to byla dobře. No, otáčí dělo. To jsme si nedomluvili, ale. Ne, já jsem na něj vlez. Na něj vlezu a zničím ho oca. Přímo z něj, abych nemusel chodit po skále. A tam se vyvíct. To má vrtu, já bych se nehrad. Aby mi mě rozsekal. To je. Já se na něj chci chytit. Ne, to nechci chodit. Další Santa. Já takhle chci rozsekat. Ty nábojnice, jak z toho padají taky. Jo, padají, ale mě to taky trošku smaží. Au.
Hodím trošku bombu. To mi to pomohlo. Teď vůbec nic nevidím, ale vyšlo mi to. No bossové, nejsou špatný, co se to děje? No zase. Já nevím, jestli ta bomba mě sama zabije, nebo proč vždycky jakhle zemí. No, protože já stojím na nějakým ohni, co se to... Někdo po mně střílí asi. Pryč. Sakra. Aha, oni po mně střílej. Hop, hop. Bomba. Nebo boost, no. A, hokejoví ptáci. No, že mají zobák. Samozřejmě, že jo. Skočím přijít do toho. Dvakrát za sebou. Nemůžu. Jsem tady polešený. Aha, víc se to odevře, až když je zabiju. Ježiši, to je nějaký yeti mamut. Ten nebude hodnej, má červený oči. On je nějaký zmutovaný, má železný zadní nohy. Ale já jsem byl nahoře, to jsme si nedomluvili. Čau, jak to je, jsem došáhne, já nevidím dolů. Zmražený mamut. Taktiku jako na každýho. No, ubírám mu teda minimálně. Hodím bombu, takže zase chcípnu, jo. Tak mu ubírám víc. Už mi došel boost. Zdá se, že to vychází, takže nebudu měnit taktiku. A je po něm. Tam k tomu jsem se nedostal. Já bych mohl jít horem a vzít to, ale potřebuju to. No, sice jsem původně chtěl zabít to dole. Konec, můžu jít horem. Co to bylo, sakra? Co to bylo za chmat? To je obrácená. Co to je? No jo, tady je obrácená gravitace, sakra. No tak to mi úplně obrátí oči na ruby. Já jsem nevěděl, jestli se skrčuju nahoru nebo dolů. Evidentně je nahoru. No, samozřejmě. Ježišimaria. Tak teďka vůbec nevím, co se... Tohle musím zabít. No to je šílenost. Ale tamhle dolů. Nebo nahoru teda mám jít. Nahoru se skrčím. Tak. Tady se to snad zase spraví. Ono se to nespravilo. Sakra, to je divný. Ale zajímavý. Tady bude boss, my budeme bojovat s obrácenýma očima. Ježiš, co je zase tohle? Já takhle ale nic nevidím, hodím si radši boost. Tady bude bezpečí. Budu na podlaze, nebo na stropě, nebo kde to vlastně jsem. Vádičky se snad provedou, něco provádějí. Chvíli budou provádět, ale teď už je toho, už je konec. Ten pojede nahoru, nahoru, pojď. Dostal ťavku. Když jel jednou, tak pojede ještě. Asi za ním dojdu, kdybych viděl, jak se leze nahoru. Tak.
Pro boha, portněte mě někam, kde je normální gravitace. To se nedá, tohleto. Po mně nemůžete chtít. No, ten hodniči je trápí. Tady nemusím ale skákat. Stačí být dole, teda nahoře. Je, už je to normální, hurá. Gravitační jádro. No, to nevypadá moc normálně tohleto. Jede i na druhou stranu. A jak ho mám ničit, ještě by mě zajímalo. Nějaký červený. Tady je zase obrácená gravitace nahoře. Je gravitace všude. Všude kam jdu, teď když skočím, tak skočím doleva místo nahoru nebo dolů. Ne. Budu radši tady dole a budu zabíjet tu kouli normálně. Čau. Nějaký vědou krásně zabíjet. Proč to neběží? Ne. Pro boha. Když takhle jdu, tak takhle furt běží, ale když jsem někde jinde, když jsem třeba tady, tak musím jít nahoru, abych běžel, aha, prostě do té strany, kam chci. To tak budu týden. Mě to zabíjí i takhle, aha. To nedá přeskočit. Ježiš, co se to zase děje? Gravitace na druhou. Když je to červený, tak to nějak otočí. Tak mě to přisaje k sobě a už je to mrtvý. Uvidíme krásný výbuch. Neuvidíme, jo, cože? No tohle. Experiment. To bude zajímavý experiment. Au. Za speciálku. Kde jsem? Mrtvej. Hodím speciálku a jsem mrtvej. Škovy zraky, co to je? Dobře. Au. Tak se mám asi schovat. Před vším. Takhle. To mi nezdá, že to dělám dobře. A on hryže, aha, já myslel, že se tam nechá jenom tak mlátit. Dobrý. Co na mě to má, myslí? Vždyť, jo, ale když mlátím, tak mě to sejme. Ježiš, ona mu vyrostla nová haxna. To je pravdělý. Tak mu asi chcípne, tak. Chci mi zničil tady to. Jedno střílidlo. To je si speciálku, takže mě to zabije. Co jsou jiné ty chapadla, ale jinak. Ne, proč se mu tam rodí furt nový, mě zase teďka sekne. Nesek. Ježíš, další. Tenhle už mě sekne. Taky ne. Dobře, zničeno. Stihnu, nestihnu, stihl jsem to. Ale kráva, to potřebuju, tak. Jau. Nevím, jestli mi trefil. Asi ne. To mi zbytečně trefilo. Nahoru, jdi. No, když jsi tady čuměl a vylezli chapadla. Jsem do toho ještě vlez asi. Padlo netrefuju. Já se na ty chapadla asi brzo vykašlu. Normálně jako se tohle zničí. Kdybych to udělal, no, jedna rána do toho stačila. Tak to byl teda zajímavý boss. Takový Resident Evilovský.
No, už se blížím. Už se začínáte bát, co? No, to jsou ty, co jsem vlastně teďka asi vyřídil. Nebo jsou nějaký šéfové, kterým to nevychází. To vypadá jako nějaká sopka. A nebo výbuch. Už poslední. Bojová loď. Bitevní loď. Že by? Jo, ale ne na vodě. Evidentně. Ježiš, to je. Co tohle to tady lítá? Protože něco hází. Nevím, co jsem, tak. Zabijeme. Jak to reaguje na ten dopad, jak spadnu, se to zahýbe. Jsou tak hodný, že lítají tak blízko sebe. Jau, teď se nechválil. Dobrý. Zatím je to takový jednotvárný. Já se na tu hlavní loď dostanu a sejmu ji. Doufám, že tam mě zase neokradou o nějaký výbuch. Celý tý lodi. Masakra. Hodíme bombu. Já jsem si to odprásk pod nohama. Já nevěděl, že se to dá zničit. Já budu polevovat jeho blbost, tak. A už jdu tam. Už tam jdu sabotovat. Tak, já se teda podívám na druhou stranu. A nikam to nevede. Kam jinam, trošku se rozeběhnu. Dělo? Nestihlo nic. Au. Na to stihla. Nejdobrý tyhle miny, mě tady udělají. To je velký kvér. Na poslední čárku asi moc toho nedělám. Asi nikam nedojdu. Jsem po jedné ráně. Mě to vždycky odsouvá zpátky. Je vítr. U životnost pavrát, no. Životnost nikde. Tam nebo tam. Já jsem rád, že jdu někam, ono mě to odsouvalo i na tom háku. A teď ne, jak to? Můžu běhat i nahoře, nemůžu. Já chci jít spodem, puste mě dolů. Puste mě dolů, já nemůžu. No. Ne, spadnu, tady fouká hrozně, já chci dovnitř. Padni. A teď nefouká. Nebo fouká, ale neposouvá mě to. Zničím, než to začne střílet, dá mi to krávu. Takovýhle ty základny ve vzduchu, ty se mi líbí. Takže tady nemám klid na to, sabotovat. To má na sobě. Zajímavý něco. Neotáčí se pořád, tak se můžu kliknout. Zabít, zabít, zabít. Martula. A dovnitř. Jdi tam. No, jsem konečně nevnitř. To nevypadá, jakože je to hodný. No, ono mě to netrefilo. Wow, teď už jo. No, nevíš, co se mnou, co? To ti nenaprogramovali, když je někdo za tebou, co máš dělat. Jak to? Vždyť jsem na něj měl taktiku. No, mě zabíjí to žhavení. Ta
grafika je sice skvělá, ale nemůžu se tam dostat za to. No, mě už havil, když má nula. Tak, máš to. Byl nějaký lamák. Se chci pohybovat po té jejich základně. Ale venku to bylo hezčí. Jestli ty odsetky dostal, jsou hodný, nebo? Ne. A jestli jo, tak už je to nic. Mají to po sebou. To je bonus. Tak možná, že jsou hodný, co kdybych je takhle nějak... No, nezabil rovnou, ale jenom zničil ty dveře. Asi jsou hodný. On se tady bojí. No, musím se jim... A dostal jsem za ně hodně. No, hodně. Nějaký pětistovky, jenom to je málo. Tyhle tady lítají jako šílenci. No, evidentně mám zabíjet. Když mi dávají odměny, tak je rovnou, ale budu tady s nimi šaškovat. Červený. Teď mi tam ukazovala šipka. Boost si vezmeme. Zkusím tam skočit. Jo. To je zajímavé. Nějaký velký boss. Hodíme bombu, takže umřem. Nebo i boost. Já jsem to vykuchal, ku podivu. Dobře, jak je to možný? Najde jeden, všechno na tady nakrouhám. Tak. A tohle bude závěrečný boss. Ne, nějaký přeskakování. Hodím bombu, asi to najde cíl. A to nebude závěrečný boss. Má jako malou životnost ještě tohleto. Dáme nahoře meč, to je vylepšení. Kolik si mohu vzít. Tak. Nevím, čemu mi to je. No je to naváděcí. Ta koule. Je, já můžu dolů, aha. Au. Au, au. Samý au. Sakra, teďka bez těch naládiček, z toho boostu, chcípnu. Takže ho hned použiju, čili tady skákal jak šašek. Nečasně vidět, jak to bouchne, ale já nejsem schopný tam skočit. Tady už se mi to skoro daří, tak je konec. Takže... Ono to vybuchuje, to vybouchne pod nohama. Protože vy ještě tady bojujete, máte utíkat, ne? A bát se. Nechám je tam schválně. No jediný se tady bojím o svůj život, oni to klidně bojujou. No jsem se zaváhal, jsem nevěděl, jestli tam skočil. Tak jsem umřel nebo ne? Už jsem tam skočil dobře. A tohle už vypadá jako závěrečný boss. Admirál. Čau. Tam v pozadí padá jeho loď. Ostatní útok. Máš polovnu. A nemůžeš tam vyrušat. Au. Ale někdy na mě nerušá, ne? Protože ten výbuch té lodě neuvidím, a teď mě zabije. Co se jmenuje? Mission clear. Ještě bude něco. To nebylo zase tak efektní.
Jsem čekal, že ta celá loď nabourá někam do země a rozmlátí se. Nemám šanci na výhru. Teď bude nějaká mise, která nešla vybrat určitě. Tak byl to ten hlavní nebo nebyl? Ale mě nebyl, protože to byla nějaká lama. Na třetí měsíc mám jít, nebo co? Budu klidně na čtvrtý. Ten měsíc sundám. Vyber si misi. No, máme tady novou. Final battle. Na třetím měsíci. Jdu na to. Jsem si říkal, že na takovou efektní hru to byl nějaký divný boss. Same Grandmaster. Co to znamená zase? Ale to je ten boss. Je více podobá. Proč mi to skáče takhle až úplně nahoru? Asi lemu. No tak... To se asi úplně asi nezlobím, no. Asi nějaká speciální gravitace. Pojďte. Tak, ještě si to vyzbírám, když už to tady upustil. No tak, to už tam nechám. To se mi líbí, že nejsou hned připravený k boji, ale teprve se musí probudit. Taky. Max plus 1, si životnost. To mě úplně netýká. Jo, taková velká koule. Že to bylo mrtvý, jo, ne? Ne, tady je zase ta obrácená tam. No tady je vlastně stav bez tíže, proto tady asi takhle blbnul. Vždyť jsem na nějaký měsíční základně, nebo umělý měsíci. Co to je? Tam byl nějaký motýl. Jau. No, a všechno kvůli němu. No, on ke mně chodí. Co to má znamenat? Pojď sem, ty mě zabíjíš. Mě zabíjí? Aha, já ho chci sebrat celou dobu. Ježiši, tupci. Kuklička? Jo, tady není díra. Tak. Au. Ovládání je takový divný. Pokračuju. Bych čekal, že když jsem na stropě a skočím, takže se pustím, ale on ne, já musím dát nějak dolů. Dolů a skočit. Se ještě vyzkouším. Jo, dolů a skočit. Zase tohle za cirkulárku. Cirkulárky mají ty bossové, ty... Ježiš, to je zase někdo otočil. Tak teď už vůbec nevím, jak se mám pustit. Hodil jsem bombu a ani jsem nestihl využít. A tohle už je masakr úplný. Obrácený gravitace, to si děláte srandu, když jsem v posledním levelu. On se to opravdu seklo. To snad není pravda. To mi neříkejte přece, já jsem chtěl vidět toho hlavního bosse. Moment, ještě zkusím jednu věc, ale ta to asi nezachrání. Zkusím uložit pozici. Kam to uložím? Na číslo... Na P. Ne, to je pauza. Na... nevím, to je úplně jedno takové.
No, nejsou podporovaní, víme. No, teďka si to načtu. Jak si to načtu, sakra. Počkat. Ne, takhle ne. No, kde to mám nastavený? To mám tady. To je v čem? User interface. Snapshot to není ono. Save state. Klávesa 0. Takže nulou si načtu Q. A je to stejně zaseklý. Ale možná já to ještě restartnu. A pak to načtu. Teď mi to tady píše, že to není úplně ideální stav té hry, ale to mi nevadí. Respektive to je asi, to mi teda vadí, no, ale to je asi důvod, proč se to seklo. Ale teď to zkusím načíst. Jste to načetl s tou chybou. A třeba to ani dál nejde, jo. Třeba je ta emulace špatná, nebo to chce lepší verzi hry. Ale to je škoda, sakra, jsem chtěl vidět, to by bylo určitě epický. Krucina, jo. S tím nic neudělám. To je blbý. 100 MHz procesor. Tak ono je to 3D, je to sice 2D, ale je to vlastně 3D. Hra je 2D, ale prostředí 3D. PlayStation. Hra z PlayStation. A je to jenom zvuk. PlayStation měl 100 MHz. Nevím. No nic. Takže slider, co to? No, co je nějaký nastavení? Video option. Co mi nesmysl je třeba odseknout hru? Ano, ne, tady není, no. Bohužel. Já to restartnu, aspoň jak tam něco je. No takže tuhle hru jsem asi nehrál z toho důvodu, že dřív vůbec nebyla emulovaná, nebo byla špatně emulovaná, že to vůbec nešlo. A nebo jsem na to neměl výkonný počítač, protože tyhle ty novější 3D hry jsou hrozně náročné v té emulaci. Tady to běží úplně v pohodě. Takže tady už není problém to hrát až na to, že se mi to seklou. To nepotěší. No a líbí se mi na tom ta epičnost. Tyhle ty kreslené obrázky do toho mi úplně nesedějí teda. Ale líbí se mi tam ty prostředí. Některý se mi opravdu líbily. Třeba tady to první je tak je dobrý. A potom se mi líbilo na tom satelitu, když jsem byl. A nebo to na té vesmírné lodi, když jsem v tom větru tam chodil. Bylo super. A ostatní jsou takový normální. A na té grafice toho člověka, se kterým chodím, a i těch minibosů, který nejsou, nebo těch větších nepřátel, no, jsou to někdy minibosové takový, tak je vidět, že to opravdu dělali ty kapkomáci, který dělali ty normální mlátičky, jako Knights of the Round a podobně. Že to je tam vidět ten styl. Ale je to zasazený do 3D, takže taková kombinace zvláštní. A taky v tom levelu s tím hradem, tak tam to opravdu bylo vidět hodně, protože to byly vlastně mlátička středověká s mečema. A do toho ještě kulomety a všechno možné. Takže tohle se mi líbí, ku podivu. I když je to ta novější hra. Je to samozřejmě jiný styl, kdyby to byla kreslená jenom opravdu 2D hra. Tak by to asi bylo hezčí. Ale tohle taky nevypadá úplně, úplně špatně. Takže za mě grafika v pohodě. Škoda, že jsme neviděli ten konec, protože tam by bylo určitě něco epického a jsem se na to těšil, a ono se to sekne. A docela dlouhá hra to je, protože
jsem říkal, ty automatovky jsou takový kratší většinou. Nebo aspoň nutějí hráče pořád hrát dál a tam něco řešit, že se nedá ani chvíli něco prozkoumávat, na to nejsou dělaný, to je jasný. Ale i tak je ta hra docela dlouhá, protože jak já dlouho jsem to hrál? No, nevím, nebudu se teď dívat, ale dost dlouho. A to jsem šel vlastně pořád dál. Takže to je docela dlouhý. Divil jsem se trošku těm minibosům i některým těm hlavním bosům. Ale přičítám to té špatné emulaci, že stačí často stát v něm a on má třeba útok, že máchne nějakou zbraní a ta zraňuje až tam, kde ta zbraň vlastně domáchne, jako třeba sekerou. Kdy to železo, ta sekera dopadne, tak tam zraňuje. Ale když já jsem vlastně u něj, blíž, tak tam jenom máchá tou rukou a tam mě to nic nedělá a stačí celou dobu tam jenom stát a zabíjet ho. Ale buď, myslím si, že normálně by to takhle asi nebylo, protože to je pak úplně zbytečný celý ten boss nebo miniboss. Když tam stačí jenom stát a jenom sekat a nic nedělá, to je divný. Takže za mě je to asi způsobený tou emulací. No a potom jsem měl trošku problém s tím ovládáním, protože on se tam přichytává na ty zdi a leze i po stropech. A když já chci seskočit dolů, tak jsem měl pořád takový pocit, že stačí dát dolů a on by měl spadnout. Ale já musím dát dolů a ještě skočit. Nebo skočit jenom jsem chtěl. No něco takovýho. To to měl nějak zažitý, ale to ne. Musím dát dolů a skočit, aby jsem se pustil. No a potom ještě druhá věc, která mi tam chyběla, že takhle tady, jak je to hrozně prudkej kopec nahoru třeba. A teď někdo jde třeba ze zdola. A já ho musím praštit. Tak on může mlátit jenom doleva nebo doprava. Tak já na něj nemůžu pořádně. A nebo když někde visím na tom stropě a potřebuji někoho sejmout pod sebou. A nebo naopak jdu takhle pěšky a chci sejmout někoho nahoru. Tak to nejde. Já tam zkrátka nemůžu sekat nahoru. Musím ještě hodilo, kdybych takhle mohl sekat, kam zamířím nahoru a dolů. Protože jinak, když jsem teda dole, tak musím vyskočit, abych trefil toho nad sebou. A když jsem nahoře, tak mám zkrátka smůlu. Nebo se musím pustit, ale když tam není podlaha, tak je to blbý. No pak, hele, taková pěkná grafika. No to vypadá sice úplně strašně, ale líbí se mi to. No a ty bossové, některý byli úplně o ničem, to je úplně jednoduchý. Jiný zase třeba ten drak s těma hromadou hlav byl hrozně propracovaný, nebo ta zmutovaná kytka, nebo co to bylo v tom ledu. To bylo taky super, úplně přeplácený, ale parádní. Trošku mě tam štvalo to, že jim neustále dorůstaly ty chapadla. Že to nešlo zabít a potom to očesat, co tam zbylo. Ale pořád jsem to musel zabít znova. No a celkově teda myslím si, já jsem tu první díl této hry jsem nehrál taky. Ale to je normálně 2D, skutečně 2D, aspoň myslím. Jo, myslím, že jo. To je i navíc platform snad i na Amigu. Ale tohle si myslím, že není úplně špatný nástupce. Je takovej trošku šílenější. A docela v pohodě. Já bych čekal teda, že to bude úplně nudný nebo blbý. Kor, když to předělají takhle do jako 3D. Ale úplně ne. A úplně nejvíce mi líbil ten level, ten vesmír. Jak jsem běžel po té vesmírné raketě, nebo co to bylo. Škoda, že potom nebylo vidět, jak byla zničená, protože to byla taková škoda, tam byl na konci normálně boss, jednoduchý, který jsem sejmul a hotovo. A na pozadí ta raketa jako padala dolů jenom. Mohli vymakat víc teda. Takže pořádný výbuchy tam přidat. Takže za mě docela dobrá hra. Grafika parádní, design levelů dobrý, místama úplně šílený. Ta obrácená gravitace, to je úplně šílený. Ovládání doleva doprava vám zůstane, ale nahoru dolů je v obráceně. A potom ještě dokonce žádná gravitace tam nebyla, nejenom že obrácená, ale žádná. Takže takovýhle speciality, takže se opravdu vyřádili se vším.
No, ale mrzí mě teda, že jsem to nedohrál. To seklo. To je škoda. Když už to vydrželo tak dlouho, tak to mohlo ještě vydržet k tomu bossovi. No. To by mě zajímalo, ale bohužel nevydrželo. No a já tomu dám co za hodnocení? No to teda opravdu nevím. Taky nevím. Nevím. Musím se nad tím zamyslet. Samozřejmě přemýšlím mezi průměrem a super. Takže nevím. A ještě naposled zkusím nahrát tu pozici, ale to se dostanu do stejného stavu. Aspoň vidím, kam jsem se dostal. A zase tady byla obrácená gravitace, protože stojím nohama na stropě. Takže to byl Strider 2. Komu se líbí Strider 1, tak tohle by určitě měl vyzkoušet. Trošku tam mám problém s tím ovládáním, jak se to všude samo přichytává, i když nechci, a pak se to neodchytává, i když chci, ale... Tak není to zase úplně tak strašný. Ten, kdo hrál Strider 1, tak asi na to bude zvyklý a nebude to žádný problém. Takže já to vypínám. A budeme losovat další hru na příště. Takže tady mám hrací automaty. Vymažu Stridera. Co to? Proč si to nevyhledám a proč to tady vždycky 100 let hledám, to taky nevím. Strider 2. Odstranit. Tak. A tady snížíme posílení. 25. Vezmu všechny platformy, nacpu je do losovače. Vylosujeme na příště platformu. A co pak to bude? Já typuju znova hrací automaty. Ne, typuju špatně. Takže bude to NES. A z toho NESu... Z NESu to bude jedna hra a dva náhradníci, jako vždy. Taky hodně her, takže to bude chvíli trvat, ale míň. Tak. Takže... Hlavní hra, kterou budu hrát, bude... Afterburner 2. Jo, to je to lítání s tou stíhačkou a střílení i na pozemský cíle. Ale letím furt dopředu, nebo myslím, že nemůžu, nebo můžu nabourat do země, teďka nevím. Je to druhý díl toho, co bylo ve filmu Terminator 2, jak tam hrál v té herně. Aspoň myslím, že to je druhý díl, že tam nehrál druhý díl. No každopádně je to. Ale na NES, jo, počkat. To bude nějaký očesaný. To je docela náročná hra. Tak to jsem zvědavej. No a ještě vylosuju dva náhradníky teda. První náhradník. Free Fall. To je nějaký skok padákem, ne? To mi nic neříká. A druhý náhradník. Gumshow. To bude žvejkačka na botě v překladu. To taky neznám. Ale mám vědom, že jsem to někdy slyšel už. Jinak tady na ten odkazu se můžete podívat na všechny moje nahrané videa. Je to i v popisu videa jako klikací odkaz. Tam i zjistíte, jak mě můžete podpořit. A zároveň každý podporovatel získá tady odznak pod kameru. S nějakou schopností. A případně si můžete pořídit hru na přání. A každý ten podporovatel... Každý podporovatel si může ještě vybrat platformu, kterou posílí, a ta se bude častěji losovat. No a já příště budu hrát na NESu Afterburner 2. To
To je taky vyslovování. Afterburner 2, no to je prostě normální, že jo. Takže tohle, ale teďka mi vrtá hlavou, jak to bude asi vypadat. Když to je docela náročná hra, to budeme se nějaký zjednodušení. Doufám, že to nebude něco úplně jiného, třeba nějaká 2D. No, to vlastně bude 2D, ale jako skoro jako 3D to vypadá. To se na to zvědavý. No, to se uvidí, jak to dopadne.